Všechny mé sny se splnily, když jsem přišla sem. Je to zvláštní místo. Jak říkal Antonio, tyto stěny střeží sny každého umělce, který zde byl. Pořád si pamatuju, jak jsem sem poprvé přišla. A kdo říkal, že tam máš jít sama? Jdeme? Hudební zkušebna. Tolik vzpomínek. Tady jsme zažili ty nejzábavnější hodiny. Ne, já jsem Beto. Ale my už se známe, známe profesore. Se. Ano, ale ve skutečnosti nejste jednotní. To hledáme. No jo, musí se to... Pomozme si. Musím vám říct, je to dobré. Takže... La fleur de l'amour. La fleur de l'amour. La fleur de l'amour. Studio, dobrý den. Teď to slyšíš? Ne, neslyším. No, Kamilo, prosím, soustřeď se. Tak soustřeď jo, se. Už. Zavři oči ještě jednou. Určitě to pak tam dole uslyšíš. Gregorio, plísní studenty. Ne, ne a ne. Ta, co s takovou láskou hraje na piano, je Angie. Potřebuji, abyste cítili, co ve vás je. Angie. A ten hlub, jak všechno padá, to je jako vždycky Beto, určitě. Pablo motivuje žáky. Jednotlivě můžeme být geniální, ale společně jsme víc. Vidíš? Je tu tolik vzpomínek. Nikdy na to nezapomeneme. Až ti řeknou, že tě nepřijali, nech mi svůj telefon. Až se stanu slavnou, budu potřebovat asistentku. Ano? Ludmila odchází. Já nechápu, co na ty uškytaný všichni vidějí. Máš kytavku? Ne, tak tohle by se mělo oslavit. Ludmila! Jak tyhle světla na tobě nesnáším. Nad zvykla jsem si na světla na pódiu. Nikdy o mých rozhodnutích nepochybuj, jasné? Na ty, lekla jsem se. Promiň, to jsem nechtěla. Šla jsem si jen pro své věci. Na ty zrovna jsem přemýšlela. Ty jsi byla jediná, která vždy stála na mé straně. A těžko se mi to říká, víš? Není zač. Není zač, Ludmila. Vzpomínala jsem na všechno, co jsme tu prožili. A nechce se mi věřit, že už to skončilo. No, pro mě to také byly neuvěřitelné roky. Ha, já říkal, že dvě nejkrásnější holky ze studia budou tady. Měl jsi pravdu. Ahoj, krásko. Ahoj, pojď, mám pro tebe dárek. Jdeme. Zrovna jsem tě hledal. Uklízela jsem skřínku a něco jsem našla. Ukaž. Moje fotka s autogramem. No tak, není to obyčejná fotka s autogramem. Nepamatuješ? Oh,
Hele, promiň. Tušil jsem, že naše první setkání dopadne takhle. Vůbec nevím, o čem to mluvíš. Znám tě. A chápu, že teď, když jsi tak slavná, se nechceš družit. Ale klid, ve svém srdci pro tebe vždycky budu mít místečko. No tak, nebuď trapný, nikdy s tebou nebudu. Jsi zvláštní, něco pro tebe. Čau. Proč bych měla chtít tvojí fotku, víš, že... V ten den jsem si uvědomila, že jsem zamilovaná. Maxi, tohle jsem našla, vím, že na ní máš hodně pěkných vzpomínek. Moje čepice štěstí, kde se vzala? Jen jedna z tisíce tvých čepic štěstí. Ano, ale na tuhle mám speciální vzpomínku. No, pamatuješ? Ano, byla to nejromantičtější chvíle mého života. Už jsem ti řekla, že jsi nejlepší kluk na světě? Jsem nejlepší. Ano. Ahoj lidi. Andresi. Ahoj, co tady děláš? Chci se podívat do skříňky, nemůžu najít pár věcí. Například fotku Tobyho, víte? Pamatujete? Ano. Jo. Neměl jsem to štěstí ho poznat, ale řekli mi, že skončil dost tragicky. Ano, velmi tragicky. Maxi, řekni něco, prosím. Já, Kamilo, skoro ho neznám, nemám ponětí, o čem mám mluvit. Dělej. Tak jo. Tak ticho, prosím. Chtěl bych něco říct. Sešli jsme se zde všichni, abychom potom všem, co se mu stalo, doprovodili Tokyho. To by se zdál navenek hodně tvrdej. Ale ve skutečnosti byl vlastně měkoučkej a plyšovej. Andrési, snad mi jednou odpustíš, že jsem mu utrhla hlavu. Čemu se smějete? To není vtipný. Co je to za hudbu? Vychází z auly. Jdeme? Ano, pojďme. Nechci, aby to vyznělo divně a tak, ale na tohle místo nikdy nezapomenu. Já na něj taky nezapomenu. Vím, že jsme přišli trochu pozdě, ale i tak se chceme společně s vámi rozloučit, nevadí? Jistě, že ne. Vy sem patříte. Na všechny z vás mám nějakou vzpomínku. I na toto místo. Naučil jsem se tu dělat věci, co chci. A být s kým chci. Má pravdu, zažili jsme tady s vámi se všemi nezapomenutelné okamžiky. Vzpomínám si, že když jsem sem poprvé přišla, byla jsem dítě. A teď jsem dospěla. Mám vás, své kamarády. Mám před sebou hudební kariéru, mám přítele. Mám sestru. Ano, já chtěla dělat uměleckou kariéru sama. Ale uvědomila jsem si, že jsem se mýlila. Všichni jste moc hodní lidé, jste mý opravdoví přátelé. Kromě přátel jsem našla i rodinu. Díky, sestřičko. Jo. Ani nevíš, jak jsem rád, že to říkáš, Ludmilo. Protože my oba jsme se tu dost naučili. Vy všichni jste nám dali spoustu lekcí. A proto jsem velmi šťastný, že patřím do této skupiny tak skvělých lidí. Takže kdykoliv budete potřebovat, jsem tady pro vás. Chtěl bych pokračovat, ale... Také mi chybí slova. Jsem si jistá, že jsem se z Itálie nemohla vrátit na lepší místo. Takže děkuji. Když je řeč o Itálii, také bych vám chtěl říct... Že v tomto studiu jsem prožil nejlepší, nejkrásnější chvíle v životě a to díky vám, když jste mi pomohli vrátit se nohama na zem, když jsem si myslel, že jsem superstar. Já jsem opravdu moc rád, že jsme zde mohli být a nikdy nezapomenu na zkoušky s Gregoriem, na hodiny s Angie, která je tak milá, na Beta a jeho potrhlosti, které nás tak baví. Na Pabla,
který nám vždy dokázal poradit a vždy nás doprovázel na našich cestách. Na Antonia. Antonia, který v nás vždycky věřil a vsadil na naše sny. Já nepotřebuji tisíce slov na to, abych vyjádřila, co k vám cítím. Stačí mi dvě. Miluji vás. No a já bych chtěl jen říct, budu přímo citovat slova experta na lásku. Ne, lidi, to byl vtip. Expert na lásku se už nevrátí. Chtěl jsem vám poděkovat, že jste byli k mým nápadům schovývaví a že mě chcete takového, jaký jsem. Díky. Tak jo. Brazílie, Argentina, jo. Španělsko, Itálie, Francie, Mexiko a další země. Už neexistují různé národnosti. Dnes jsme jedna. Díky za vše, co jste pro mě udělali. Cítil jsem se tu jako doma. Dnes patříme do jednoho světa. Tak jo. Zažili jsme hodně změn. Já byla například hippík, emo. Nejradši bych na to zapomněla, ale co? No ale překonala jsem krizi identity. A našla jsem lidi, se kterými je mi dobře. Jsme různí, ale jednotní. Kdybych mohla zastavit čas. Kdybych mohla vrátit čas zpátky. Vrátila bych se sem do studia. A se všemi s vámi bych se zase seznámila. Díky. Díky. Hay algo que tal vez deba decirte. Es algo que te hace muy, muy bien. Se siente tan real, está en tu mente. Y dime si eres quien tú quieres ser. Tómame la mano, ven aquí. El resto lo hará tu corazón. No hay nada que no puedas conseguir. Si vuelas alto, hay sueños de colores. No hay mejores ni peores. Solo amor, amor, amor y mil canciones. Oh, ya no hay razas ni razones. No hay mejores ni peores. Solo amor, amor, amor y mil opciones de ser mejor. Hay sueños de colores. No hay mejores ni peores. Solo amor, amor, amor y mil canciones. Oh, ya no hay razas ni razones. No hay mejores ni peores. Solo amor, amor, amor y mil opciones de ser mejor.
je to úžasné. To snad není možné. To snad nemůže být pravda. To už jsou 4 roky? Páni, to je hodně. Tolik vzpomínek. Jako malá jsem byla pořádné číslo. To jste mě měli vážně vidět. Nevíte, jaká jsem byla. Jako malý jsem byl stejný jako teď. Vlastně ne, nebyl. Byl jsem horší. Když jsem byla malá, ráda jsem se převlékala do různých šatiček a celé hodiny jsem tančila před zrcadlem. Na konci roku jsme dělali představení na San Martina s celou základkou. Já zbožňovala Patty Toffeeho, zbožňovala. Takže jednou se takhle vypravím za ředitelkou. To mi bylo 10-11 let maximálně. A žádám jej, abych mohla tu show ukončit. Jestli mě nechá s kamarádkama zaspívat společnou písničku Las Divinas de Patty Toffeeho. Na San Martina? Prostě ne, to nejde. Je to přece státní svátek. Všichni učitelé, rodiče a já to chtěla uzavřít písničkou od Las Divinas. S kamarádkama. Na tohle fakt nikdy nezapomenu. Opravdu. Když
jsem byla malá, byla jsem jiná. Představte si, měla jsem dva bráchy. A abych si pořád jen nehrála s autíčkama, hrávali jsme divadlo. Bratr byl režisér, já hrála a můj mladší bráška také. Dost často jsem se se starším bráchou hádala, protože jsem nechápala, co po mně chce. Ale byli jsme umělecky založeni. Máma říká, že jsem dost zlobil. Že jsem zlobil, ale měl jsem i dobré srdce. To doufám, že pořád mám. Mně máma říká, že jsem roztěkaný, že takový už jsem byl jako malý, vždycky. Já věděl, že chci zpívat a tak, ale dělal jsem to, protože jsem chtěl, ne že jsem měl v hlavě uložené, ano, tohle musím udělat. Říkal jsem si, neuspěchej to, až vyjdu ze školy, pak se teprve rozhodnu, kam budu pokračovat. Nechtěl jsem tlačit na pilu. Oh, no teda! Ještě jednu! Kluci to odsouhlasili, dobrý. Tancem dokážu vyjádřit spoustu věcí, které bych řečí, nebo kdybych byl klidný, bez pohybu nevyjádřil. Moje máma a její sestra, moje teta, kmotra zpívají neuvěřitelně. Úžasný. No a já jsem celý svůj život zpíval s nimi. Rád jsem se scházel se svými bratranci. Pouštěli jsme si videa Michaela Jacksona nebo Janet Jackson a učili se všechny ty choreografie. Vlastně je umím všechny ještě dodnes. Už když mi byly 4 roky, jsem chtěla být herečkou, ale byla jsem hodně nesmělá. Ani chleba jsem nešla koupit, posílala jsem bratra. Zpíváš? Ano, zpívám. A zaspíváš nám něco? Dobře. Podáš mi? Co si zaspíváme? Já byl vždycky nesmělý. Hodně nesmělý, já vím, je to divné, dost divné. Přihlásila jsem se do divadelního kroužku. Byla jsem pořád zakřeknutá, s nikým jsem se nebavila, ale když jsem měla hrát, hrála jsem. Poslouchejte, nezní to téma, společně jsme lepší, tak proč jen nevylepšit to, co nosíme normálně a tak budeme vypadat všichni nejlíp a tím pádem to bude báječný. Rodiče uviděli na ulici plakát jednoho divadelního souboru a tak mi řekli, Ruggero, chtěl bys chodit do té divadelní školy? Ano! A já nevím proč, ale řekl jsem, ano, chci. A od té doby jsem mohla dělat cokoliv. Sad.
před Violetou. Přistáli jsme... Na letišti. Jo, v Guarulhos. Já se díval na lidi, na letiště, protože kde jsem bydlel, bylo také letiště a já na něm pracoval. Pracoval jsem v kvárně. Díval jsem se na lidi s těmi vozíky a říkal si, jednou tenhle vozík také povezu. Jednou budu cestovat. Vzpomínám si, je to tak. Vzpomínám si, že když jsme mívali pauzu v kavárně, tak jsem si ten vozík brával. Vzal jsem si prázdný vozík a trochu jsem se s ním projížděl, aby mě nikdo neviděl, a pak jsem ho tam někde nechal. Byl to způsob, jak se cítit na cestách. No a teď to mám, bydlím v neuvěřitelném hotelu a... Jo. Ne, dojalo mě to. Musel jsem pracovat jako číšník, musel jsem pracovat jako prodavač. Zkrátka, ne vždycky mě živilo hraní, tak je to. Dělal jsem jiné věci, dokonce když jsem šel na castingy, musel jsem se dovolit šéfa, že mohu přijít do práce později, anebo že on přijde dřív a já půjdu na casting, nebo odejdu z práce a pak se vrátím. Až ti řeknou, že tě nevybrali, nech mi tu telefonní číslo, až budu slavná, budu potřebovat asistentku, ano? Navíc než 50 castingzích druhý. Vždycky byl někdo lepší a já říkal, hele, co pak neumím to samé? Jeden si vždycky hodně věří. Chce všeho dosáhnout na první pokus, ale ne vždy se to na poprvé podaří. Ale pozor, co si objednáš. Je zvláštní, jaký může být osud. Violeta! Ta-ta-ta-ta! Jmenuji se Martina Stoes. Jsem Candelaria Molfese a je mi 20 let. Jmenuji se Diego Dominguez, je mi 20. Jmenuji se Mercedes Lambre, je mi 18 let. Jmenuji se Facundo Gambande, je mi 21. Na casting nikdy nezapomenu. Ráda zpívám, tančím, hraju. A tak. Bylo mi 13. Byla jsem ještě maličká. A zeptali se, jestli nechci na casting. Jen tak, ze dne na den. Nezapomenu na něj. Bylo to v únoru. Vyšla jsem ven a řekla jsem, já zůstávám. Od prvního vystoupení jsem cítila, že zůstávám. Když jsem přišel na první casting Violety, no a když jsem potom vyšel ven, byl jsem vážně klidný. Věřil jsem si. Nevěděl jsem, co bude dál, ale cítil jsem, že to byl dobrý casting a že mi všechno vyšlo. Věděl jsem, že v tu chvíli se věci trošku změní. Když jsem přišla na casting, řekla jsem si, jsem nesměla. Jak budu mluvit? Začalo to pro mě být důležité. Ta věc najednou byla hrozně důležitá. Co udělám, aby nebylo vidět, že jsem nesměla a jak moc to chci? Vstoupila jsem tam, předstírala, že s někým mluvím po telefonu. Ahoj, jo, jak se máš? Nazdar, kluci, jak se vede? Dobrý, opravdu? Hele, teď už nemůžu, jsem na castingu, posílám pusu, čau. Sorry, jde o to, že... Všechno jsem si vymýšlela, byla jsem oblečená do věcí, které bych si nikdy nevzala. A tak... Jsem ten casting udělala a bylo. Nemusí na mě svítit, já jsem hvězda. Nevidíš, že vyzařuji vlastní světlo? Ano, poslouchej, hvězdičko. Všechno to perfektně vychází, ano? Touhle dobou Violeta přichází na večírek převlečená za starostu.
Páni, dala bych všechno na světě, jen abych mohla vidět Violetin obličej, ten ošklivý ksichtík, až si uvědomí, že ten večírek je jen pro mužský. Nebuď zlá. Režisérka castingu mi řekla, že to bylo to nejlepší, co do té doby viděla. Že to bylo to nejlepší, co viděla z tance, zpěvu a herectví. Vzpomínám si, jak jsem otevřela oči, když jsem dospívala To jsem já od Demi Lovato. Všichni plakali, já se rozplakala, dívám se na mámu, ta taky brečí. Byl to hodně dojemný okamžik. Malá holka. Nikdy jsem si nemyslela, že se mi tohle stane. Nikdy v žádném případě. Je to úžasné. Pořád tomu nevěřím. Si es que no puedes hablar, no te atrevas a volver. Si te quieres ocultar, tal vez te podría ver. Y el amor que no sabía quién ni qué hablará si tu verdad te abrazará otra vez. Habla si puedes, grita que sientes, dime a quién quieres y te hace feliz. Habla si puedes, grita si temes, dime a quién quieres y te hace feliz. Abrázame. Quiero despertarme y entender. Habla si puedes. Ahoj, jak se vede? Bylo hezké, jak jsme začali. Začali jsme, aniž bychom něco natáčeli. Museli jsme 2 měsíce zkoušet. Byl to hodně náročný proces, protože s námi pracovali 2 měsíce a pak ještě 2 měsíce. Hraní, tancování, zpívání, 3 různí trenéři, na každou věc jeden. Musíš přidat na výrazu. Vyjádři ten příběh. Dávali nám hodiny tance, měli jsme učitele zpěvu, měli jsme učitele herectví. Máš to? Dobře, tak jo. Jo, teď je to dobrý. Hra je fakt dobře. Kluci, máte tady něco k jídlu? Co to děláš? Jo. Dej mi taky něco. Ty kurzy byly neuvěřitelné, začali jsme se navzájem poznávat, zkamarádili jsme se a dnes... To jsou ta nejopravdovější a nejhlubší pouta na světě. Tak jdeme na to! One, two, three, four, five, six, seven, eight. Dobře. A teď všichni nahoru. Dívejte se na sebe. Zkoušíme tu něco úplně nového. Tyhle pásy.
dozadu a dopředu, dozadu a dopředu, dozadu a dopředu. 5, 6, 7, 8. Je to poprvé, co používáme tyhle pásy. Jedeme! Jdeme na to! Jasně. Skupino, tady! Skupino! Disney nám naložil hodně tréninků a to nám také pomohlo být připraveni na tento okamžik, ale ty nervy tam vždycky budou po celý život. Sedět tady a být nervózní, proč ne? No soy poeta, escultor, tan solo soy lo que soy. Las estrellas no sé leer y la luna no bajaré. No soy el cielo ni el sol, tan solo soy. Pero hay cosas que sí sé. Zrovna jsme natočili první záběry. Dobrý. Skvělý. Jo, první záběry. Připraveni? Akce! Víte, všechna ta jistota, kterou jsem měl na castingu a kterou jsem cítil při téhle práci, jakoby najednou byla úplně pryč. Spousta lidí se dívá, kamery zabírají pěkně zblízka, bylo to poprvé, co jsem hrál před kamerama. Potřebujeme znovu Maxiho a Naty. Maxi bude mluvit na Hermána. A máme čas na zkoušku? Máme čas na zkoušku? Pro všechny bylo tohle nové. Bylo nové sednout si do scény a začít natáčet. A všechny ty role, všechno. Ta nervozita z něčeho nového byla dobrá. Když jste nervózní, jde vám to líp. Byli jsme zmoklá kuřátka, nerozuměli jsme ničemu. Sleduj. Ahoj, Faku. Čau, amigos, jak se vede? Jsou lidi, kteří všechno natáčí na mobil. Je to těžké, je to moc velká konkurence. Vážně? Moc velká konkurence. Jméno? Jak se ti líbí, Samuka? Dáte si trochu? Tak jo, fajn. První scénu jsem měla s Myrtou Wons, co hraje Olgu. A ona mi řekla, jen buď klidná, já ti pomůžu. Před záběrem, když ti řeknou akce, se snaž počítat do 3, než začneš. To je způsob, jak se uklidnit a nezakoktat se. Tenhle pokojík se stane tvým domovem. Na co, Olgo? Vždyť se pořád jen někam stěhujeme. No dobře, dobře, ale teď to může být jiné. Copak nevíš, že naděje umírá poslední? Na mě je vidět.
Jak ničemu nerozumím, byla jsem nervózní a když skončil záběr, myslela jsem, že jsem všechno zkazila, že jsem nestála na značce nebo že jsem se podívala nechtíc do kamery. Samozřejmě, bylo mi 14, ničemu jsem nerozuměla, ničemu, vůbec ničemu. 2B, 1, první pozice na B. Připravte se, jedeme. Akce. Jo! Víš, čemu nevěřím, když tě vidím, že jsi byla tak maličká. Byla jsi moc, moc maličká. Vzal jsem tě do rukou a myslel jsem, že tě rozmáčknu. Ale tati, no, co je, byla jsi tak maličká, vážně. Myslím, že to byla třetí scéna z pátého dílu. Byla to ona, nebo naopak. Tomáš šel po ulici a říkal něco jako, počkej, nevím co, počkej. Jako kdyby mu ona měla něco vysvětlovat. Tommy! Takže ty budeš nový Betův asistent? Líbí se mi ta myšlenka? Doufám, že přijmeš moji pomoc. Díky, ale ve skutečnosti mi způsobuješ víc problémů, než... Máš smysl pro humor, to se mi líbí. Měla jsem opravdu velké problémy s textem, byla jsem hodně nervózní. A vzpomínám si, že Pablo mi v ten okamžik daroval hrací kostku. A řekl mi, že tohle je moje kostka pro štěstí a tak dál. To teda bylo štěstí. Udělala jsem 2 miliony chyb, pořád jsem něco pletla. Vůbec jsem netušila, kde mi hlava stojí. Ale vlastně to bylo moc hezké. Ahoj, jsem Federico. Byl bych moc rád, kdybychom byli přáteli. Questi sono i miei copioni. Sono i miei copioni simpatici. E diciamo che li sto imparando. Imparando este andando molto bene, protože jedu ve... Byla to velká výzva naučit se mluvit španělsky. Teď už mluvím dobře. No, tak nějak. Přišel jsem si udělat čaj. Děkuji. Přišel jsem si udělat čaj. Přišel jsem si udělat čaj. Učil jsem se zhruba týden. Jeden týden španělštiny a potom jsem hned odjel do Argentiny. Neuměl jsem nic, neuměl jsem španělsky nic, protože za týden se nenaučíš španělsky. Jorge a Samuel! Jo, what's up? What's up, what's up, Inder? Čau! První... první věta byla asi... Přišel jsem si udělat čaj tak nějak... tak nějak, už si to nepamatuju. Ahoj, dělám si čaj. Měl jsem velký strach, že mi řeknou, dobře, Ruggero, namluvíme tě. Protože i po týdnu pořád mluvíš nějak divně, hodně divně. Ve Violetě tě předabujeme. Ale to se nestalo. Ede l'Italia con furore, Ruggero! Benvenuto, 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 benvenuto! Jdeme točit! Generación.
Ahoj, Klaro. Klara Marie Alonso. Maria Clara Maria Alonso. Maria Clara Alonso. Ruggero, pořád co? To pleteš. Tak jasně, jo. Jasně, jasně. Yeah. Taková jsem, zachytili jste moji podstatu. Tohle je místo, kde odpočíváme, ale právě jsem si všimnul, že tady máme překvapení. Tady na straně máme tajnou jeskyni. Ahoj, spící krásko. Dobrý den. Víte, hodně rychle jsme dospěli. Každý den jsme vstávali v 5:30 ráno, museli jsme se upravit, jet na natáčení, které bylo hodinu od domu. Všechno bylo ještě zavřené, často sis nemohl vůbec nic koupit, byl si doma, 3 dny bez jídla a musel sis objednávat donášku domů. Bylo to zvláštní, hej Kande, někam si vyrazíme, ale já byla unavená, cítila jsem se stará. Jsem unavená, pracovala jsem celý den, pak jsem si musela říct, počkat, je ti 21. Che dietro ambiamo tutti quanti, Kande, Mercedes, Clara a Faku. Chybí ti Kande. Ne, Kande jsem vlastně... Ruggero, jo. Přestaň. No jo. Hlavně ten první rok jsem opravdu hodně vysedával na balkóně a díval se na město. Sám. Seděl jsem v křesle a nic. Myslel jsem... Na všechno, co se mi děje. Hlavně musím vyzdvihnout tohle. Víte, je to tak, že jsme dospěli obrovskou rychlostí. Tohle je ta část, která se nevidí. Jděte tamhle. Počkej, tamhle. Ne, tamhle. Ne, to je jedno. A nebo tamhle. Na tom nezáleží. Nikdo tě z GPS nebude kontrolovat. Jo tak, půjdeme tam. Ne, jo. Zpátky sem. Jo. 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 Skvělý, půjdete tam a tam. Jděte, nakonec jsem si řekl, páni Ruggero, ty si plníš svůj sen. Jsi v Argentíně, v jiné zemi. Děláš to, co se ti líbí. Tohle se mi líbí. Pracovat. To další, říkám, je dar, je to důsledek. Mně se líbilo vstávat v 5 ráno, abych mohla jít točit a pokračovat v práci. Je to moje vášeň. Čau, frajere. Nazdar, ďau. Takže jde o to, aby se... Prostě nemusíš skákat jenom takové... Předvedu to. Běžíš pozor, a... běží krásná Ludmila. Nevím, jestli to zvládnu. Jsme zde na natáčení Violety. Dobrý den. Jsme uprostřed zkoušení velmi těžkého záběru a náš režisér vysvětluje akční scénu, jak ho tady vidíte. Tady režisér, velký profesionál, jde do toho, riskuje svůj život a padá. Ukazuje tuto akční scénu herečce, která to má opakovat. Prosím, hlavně si neubližte. Tady to můžete vidět, jak režisér, velký profesionál, při pádu riskuje svůj život jen, aby to předvedl mladé herečce, která zatím neví. Náš režisér je úžasný, takže my se vám opět přihlásíme. Díky. Jedna, dva, tři, bum! No, neublížila jsem. Ne, v pohodě. Tak jo, naskoušeno? Ostrá. Je to jednoduchý. Akce, pád, on strne hrůzou, všechno sklidíme, připravíme tě, on tě zvedne, ty se oklepeš a odcházíte ze záběru. Pozor, pokračujeme a akce! Co? Ludmilo, jsi v pořádku? Ano. Chceš pomoct? Ne, to je dobrý. Pokračujeme, pozor. Vy už ten trik znáte, že jo? Musíme počkat na dobré světlo, potom začneme. Pracovat s nimi je úžasné, jsou to opravdové hvězdy. Začali asi před 3 lety, na kurzech se začali seznamovat, my se seznamovali. Vše se teprve formovalo, zdokonalovalo se a opravdu od té doby až dodnes udělali obrovský skok, nádherný, který je vidět. Jsou to opravdu velcí profesionálové, jsme s nimi rádi.
klidná. Nevidíš to? Jsem klidná. Ale řekni mi, co když přiletí pták a klovne do balónu? Co se stane? Je to oblast studeného vzduchu, nic hrozného. Klesli jsme nic o pár hrozného? Metrů. 10 metrů za 1 centimetr ti nepřijde hrozné? Já jsem strachy. Říká se za 1 sekundu. Navíc... Tohle tam necháme. Takhle to je dobrý. Točíme. Ticho. Za 1 centimetr. No teda. Jak to, že nic? Jak to, že nic, když jsme skoro spadli? Vždyť jsme kousek nad zemí, Leone! Jsme jen v oblasti studeného vzduchu. Klesli jsme o pár metrů. Nic hrozného. Nic hrozného, nic hrozného. 10 metrů za 1 sekundu ti nepřijde hrozné? Málem jsem umřela. Režisér chápal, že jsme tady všichni noví. V Disney. Všichni nás hodně podporovali a nikdy nás v tom nenechali. A bylo to znát. Je to znát na tom, jakou jsme utvořili rodinu. Byli jsme v tom společně, navzájem jsme se podporovali. Hodně o nás pečovali a pečují o nás. Violeta z nás udělala profesionály. Teď vám něco řeknu. Ty dvě se mě drží, protože ani jedna si nevzala sebou tenisky. Ne, to není pravda. Ale je, a tak se mě drží jako klíšťata, aby nespadly někam do díry. Kecáš. Řeknu vám tajemství. Jo. Ani já, ani ty jsme si nevzali tenisky. Já to klidně řeknu, i když se na mě budou ostatní zlobit. Přišla jsem a říkám, oh, všichni jsou tak malí, protože já jsem měla strach, že tam budu nejmenší. Ve skutečnosti ale nejsou holky tak vysoké, jak vypadají. Všechny nosí podpatky, protože v Argentíně je to teď móda. A tak si říkám, všichni jsou tak malí, to byl můj první dojem. Opravdu, když jsem poznala celý soubor, zapůsobil na mě jeho talent. Mně to nejde. Měl jsem ze všech dobrý pocit. Všichni to byli úplně normální lidé, kterým sláva vůbec nestoupla do hlavy. Byli naprosto skromní. Říkal jsem si, ale tohle bude o hodně zábavnější, než jsem si dokázal představit. Ahoj, právě jsem vstal. Tohle nemůžeš točit. To vypadá. Vztah, který mezi sebou máme, to je jako dospět v jednom domě s 8, 9...
dalšími lidmi. Stala se z nás rodina, všichni jsme byli začátečníci a vstupovali do toho s velkými vizemi a samozřejmě se strachem také. A tak jsme společně rostli a navzájem se ve všem podporovali. Také fakt, že někteří byli ze zahraničí a své rodiny měli daleko, velmi pomohl v tom, že my jim otevřeli svá srdce a oni nám zase ty svoje. A prostě jsme se brali takový, jací jsme byli. Seguro que me oíste hablar de lo que se puede hacer. La magia que tiene cantar y de ser quien quiere ser. Ya no importa qué pueda pasar, sino lo que tú has de hacer. El color que uses al pintar, lo que pienses y el pincel. Que existen duendes y hadas y que intentar es mejor que nada. No te detengas, no guardes nada. Vuela más alto y verás. Voy donde sopla el viento. ¡Lufa! Seguro que me oíste hablar.
Je sais que toi et moi, on va être ensemble pour toujours. Je t'aime. Uviděla, byla to pro mě malá holčička. Byla to holčička. Jak se jmenuješ? Violeta, ale nejsem odsud. Spletla jsem se. Musím jít. Byla tak křehká, jako prostě nikdo se jí nedotkne. Pozor, boys, právě jsem přišla nová členka studia a je to lhářka, takže si dávejte pozor. Proč mi to děláš? Chudinko. Protože na obtěžování... Je velmi dobrá, víš? Sdíleli jsme společnou šatnu a byli jsme nejmladší ze souboru. Stali se z nás sestry. Viděla jsem v ní takovou víc sestru, protože já jí nedokázala vyprávět všechno, co se mi dělo, ale ona mi říkala všechno. Bylo to takové sesterské přátelství, ne přátelství typu ahoj, jak se máš a tak dál. Bylo to takové, že když Týny něco potřebovala ve 4 ráno, tak mi zavolala a já ten telefon zvedla. Jsme něco víc. Jsme největší kamarádky ze všech. Pojď sem. Vzpomínej si, že 21. března mám narozeniny. To je jasné. 21. Opravdu? Března to si budu pamatovat. Ne, to je první jarní den. Zavoláš mi? Jistě, zavolám ti. Neboj se. Ale lepší by bylo, kdybychom se sešli. Ano. Kdy je 21. března? Složila jsem pro ni písničku. Písničku, která se jmenuje Světluška, zpívala Meči jednou na vystoupení. Zpívá se tam tohle. Jestli jsi sama uprostřed moře, když nemůžeš najít pevninu a pochybuješ, zavolej mi, zavolej. Bylo to od ní hodně milé. Zavíráme! Hrál jste si někdy v dětství na oživlé sochy? To je profesionál, dámy a pánové. Je vidět, že tento chlapec má před sebou skvělou kariéru oživlé sochy. Dnes si všem ukázal, jaký máš talent a pohybové schopnosti. Ale... Hodně štěstí, hochu, hodně štěstí. Páni, úplně mě svým talentem okouzlil. Pamatuji si, že když Ruggero přijel, šli jsme za ním s Jorgem na pokoj a řekli jsme, tenhle taky neumí ani slovo španělsky. Když přijel, mluvil jen italsky. Byl jsem doma v klidu první den. Nevěděl jsem, co dělat a... V supermarketu už jsem byl a teď mám dělat co? A najednou zaťukali na dveře. Pa, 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 pa. A Ruggero otevře. Amigos! Jak se máte? Nazdar! Jo, ahoj, amigos! Rock and roll! Super! A oni na mě mluvili a já jim nic nerozuměl, tak jsem dělal sí, sí. Čau, a nevím co. Kouknul jsem na Jorgeho. Co říká? No nic, já nevím. To bylo naše první setkání. Chtěl jsem, aby se cítil jako doma, protože já vím, jaké to je být daleko od domova. Když během natáčení nemáme co dělat, docela se nudíme. Aha. No a tak natáčíme videa. Jo, a jaký? Jsou skvělý, ne? Jo, moc dobrý. Moc dobrý. Ale musíme být trochu skromní. Jo, to je pravda. Bavíme se u toho a lidem jasně, se to docela líbí. Sama. Líbí se jim to. A komu ne, tak tobě se líbí. Hodně si rozumíme. Nikdy jsme mezi sebou neměli žádný problém, rozumíme si. Jsme stejní, jsme jako bratři, jsme nejlepší kamarádi, děláme úplně stejné věci. Zrovna vytváříme naše další videíčko. Jo? Video se jmenuje, jak ho nazveme? Všechno za mobil, tak jo. Nějak. Přesně, jo, jo. Je hezké potkat někoho takového. Hop. Ruggero je super, super kamarád.
Musíme jednu část zopakovat, musí to být naprosto dokonalé. Jsme velcí perfekcionisti. Dobře, naprosto. Zeptáme se toho člověka za kamerou. Pomůžeš nám natočit jedno video? To přátelství nám vydrží po celý život. Připrav se, akce! A je to! Vidíte to video? Půjčíš mi mobil? Je v pořádku? Výborně! Jo! Rudžera, já definuju jako prince v roce 2015. Je to něco neuvěřitelného. Je těžké věřit na prince v roce 2015. Mně se to nikdy nestalo. Máš blbou náladu, přijde Ruggero a řekne: ahoj, Tiny, jak se máš? A pořád se usmívá, je to hodný kluk. Je to zkrátka dobrý člověk s velkým talentem. Uf. Dojela jsem se. A je krásný. Neříkejte, protože já jsem ta silná a říkám všechno v pořádku, jen děj, buď šťastný. Nemám k tomu moc co říct, ale jsem teď moc šťastný, moc šťastný. Lidi, nic se neděje. Es algo que te hace muy, muy bien. Se siente tan real, está en tu mente. Oh, yeah. Y dime si eres quien tú quieres ser. Tómame la mano, ven aquí. El resto lo hará tu corazón. Colores, hay de colores.
takže se připravíme. Akce! Celá první série se natáčela, aniž by šlo něco do televize. Prvních 9 nebo 10 měsíců natáčení nás nikdo neznal. Natáčeli jsme klidně venku a nic se nedělo. Když začala běžet Violeta v televizi, začínali nás na ulici víc poznávat. Na to si pořád nemůžu zvyknout. Je to zvláštní jít po ulici, být v supermarketu, nakupovat ovoce, zeleninu, špagety, cokoliv. Federico! Federico! Můžeme se s tebou vyfotit, prosím? Dobře, počkej vteřinku, vybírám tu těstoviny. Můžeš mi něco doporučit? Vypadalo to jako na divadle. Lidi byli kolem nás a často nám i tleskali. A ti chudáci z produkce se zlobili a říkali, jděte, děti, my tu pracujeme, prosím. A rodiče, fotku, prosím, až skončíme, prosím. Ti jsou z Violety, běž za nimi. Pojďte. Jak se jmenuješ? Tady podepíšu. Ahoj. Těší mě. Ahoj. Děkujem. Vy se koukáte na Violetu? Vidět, jak se v celém průběhu času scházelo kolem nás víc a víc a víc lidí, když jsme natáčeli, to bylo, páni, skvělé. Pojedeme! Akce! Moje kamarádky byly v Itálii, v Římě a říkali mi, Tiny, tvůj obličej je na každém rohu. Zastavila ses na zastávce a zněla tam písnička z Violety. Můj obličej? Ptám se. To myslíte vážně, Tiny? To si neviděla. Byl jsem na prázdninách s celou rodinou, na opuštěné pláži. A najednou tam tak stojím a vidím, že si mě všichni fotografují. Že chodí k našemu stolu, když jsme jedli s rodičem a se sourozenci. Bylo to jako, dobrý, o co tady jde? Já byl jsem v cizí zemi a říkal jsem si, tohle jsem si nepředstavoval. Přicházely nám zprávy skoro z celého světa. Z Polska, z Ruska, z Francie, ze Španělska, z Německa, z no... ani nevím, z celého světa. Pamatuji si, že v tu chvíli jsme si uvědomili, co se to vlastně děje. Co jsme tou Violetou všechno spustili. Byli jsme všichni moc spokojení. Yeah.
Představ si, že jsi úplně poprvé za velkou louží v Evropě. Vstoupíš do země, kde jsi nikdy nebyl a všichni tě znají. Bylo to jako... A proč? Poprvé jsme tam byli natáčet nějaké scény v Madridu. Také jsme byli v Itálii. Dělat tam promo a něco pro tisk. Nejlepší způsob pro fanoušky. A také chceme poděkovat za příležitost, že cestujeme a že můžeme poznat fanoušky z jiných částí světa. Jsou krásnější, než jsem myslela. Jela jsem vlakem 4 hodiny a konečně jsem tady. Tenhle sen se mi splnil, protože jsem potom tolik toužila. 3 noci se mi o téhle úžasné chvíli zdála. A udělali jsme velkou autogramiádu před domem. Pamatuji si, jak nám říkali, jdeme, uděláme. Nic, pozdravíte z balkónu, bude tam pár lidí, klídek. Naklonili jsme se z balkónu a byla tam... Kolik tam bylo lidí? Náměstí zaplněné lidmi. Bylo to šílený, na internetu jsou z toho všeho fotky. Bylo to jako... Co se to děje? Co tohle je? Rozbrečela jsem se. Byly to vlastně první dojmy z Evropy, které jsme zažili. Jo! Pojďte! Pojďte se podívat! Skvělý! Byli jsme moc šťastní a to jsme až doposud. Už také lépe chápeme, co se to děje. To je neuvěřitelný. Tyny, co je? Dobrý. Co se děje? Úžasný. Nevím, prostě proč jsem dojatá. Ten den byl neuvěřitelný. Pokaždé, když se dívám na video a vidím tam svůj dojatý obličej, je to... Páni, to snad není možné. To není možné. To je úžasné. To je neskutečný. Silné. Jasně, užívám si to, protože nevím, co přijde pak, ale teď žiju okamžikem. Esperaré y haré lo que sea por volverte a ver. Quiero entrar en tu silencio y el tiempo detener, navegar entre tus besos. Y haré lo que sea por...
Letíme? Jasně, že letíme. Takže letíme. Nevím. Jsme v letadle. Dobře. Jsme v letadle, teď tak ty. Tak se podíváme, kde to jsme. To je Jorgeho letadlo. Jako by se mě dotkli kouzelnou hůlkou. Protože ano, protože cestovat, dělat práci, kterou miluješ, být mladá, to se každému jen tak nepodaří. Vidím to na rodičích. Vidím to na té kariéře. Jak je těžké ji získat. Hezký. Jo, já vím. Dívej se. Jo. Už to bude. Jo. Letíme soukromým letadlem. Jo, jo, to co je. Kreslí, je soukromé letadlo. Turné bylo dalším nezapomenutelným zážitkem. A navíc jsem při něm také rychle dospěl. Když se začalo mluvit o turné, byl jsem šťastný, protože jestli existuje něco, co mě fascinuje, tak je to pódium. Rád účinkuji naživo. Stát na jevišti, prožívat to, cítit energii ze všech těch lidí, vidět zblízka, jak to prožívají a cítí, tohle všechno s nimi sdílet. Když mám výstup, když se připravuji a stojím tam pár minut před výstupem na pódium, je to jeden velký, nádherný pocit. Ten pocit, že budu hodinu a půl na jevišti tancovat, pohybovat se, že tam budu s diváky, že mě budou nabíjet energií, to je neuvěřitelné. Když vylezeš na jeviště a stojíš tam nahoře a před sebou vidíš 10 000 lidí, říkáš si, oh, fajn, děláš něco moc hezkýho, děláš něco moc hezkýho, naplnil si stadion a všichni jsou tady kvůli nám, to je nádhera. Nuestra rutina, nos abrazamos.
Častokrát, když jsem nahoře na pódiu, myslím na sebe a na ten okamžik. A často, když jsem na pódiu, také myslím na lidi. 15 000 není jen číslo. Je to 15 000 lidí. A každý člověk žije svůj život. Páni, tohle já dokážu. A jenom tím, že dělám to, co dělám, to je krásné, ne? Mít tuhle moc, stát na pódiu, zpívat a tím inspirovat lidi a nechat je to prožívat. Alespoň hodinu a půl nebo dvě během show, když si to užívají. Myslím si, že Violeta rozdává světlo. Přemýšlím o tom, že každý člověk, co tam sedí a dívá se na nás, a zvlášť děti, protože já si moc dobře vzpomínám, co to znamenalo pro mě jít na koncert, čekat na ten den koncertu. 2 měsíce jsem nemohla spát. Byla jsem tak příšerně nabuzená, tolik jsem se na ten pro mě významný den těšila. Jasně, každá ta holčička čekala. A rodiče mi pak říkali, tohle je dárek k Vánocům a to už uběhly 3 měsíce. To je moc dojemné. Co se mi normálně děje, když jsem tam nahoře na měsíci a zpívám? Dívám se na to moře diváků pode mnou. Jsou tam kvůli nám. Tohle mě musí dojmout. Jak mě to nemůže nedojmout? Na minulém turné tam byla jedna hodně silná show. Ano. Byl to poslední koncert v Turíně. A Tam mě to napadlo. Byli jsme znudění, byla to poslední show a já řekl, lidi, něco musíme udělat. Byla to poslední show. Byli jsme tam zrovna úplně všichni. Něco prostě musíme udělat. Je to poslední koncert, takže všichni se připravíme, ať máme nachystané mikrofony, kostýmy, všechno. Na tom stadionu byly nouzové východy. Prostě měli ano. jsme v každé šatně takové dveře, které vedly ven do nouzových chodeb. Řekli Správně, jsme, to bylo ono. Jsme připraveni. Můžeme zmizet a zmizeli jsme. Ta-da-da-da! Jedné produkční jsme řekli, prostě jsme jí řekli, že až všichni budou hodně nervózní, dáš nám Opravdu vědět. Opravdu hodně nervózní? Ale ty dveře se otevíraly jenom zevnitř. To se srandy. Vyšli jsme ven, no a holky spustili. Ne, radši ne, ty dveře nemají. A já je zavřel. Takhle se dělá legrace. Zavřel a všichni holky. Ne, Jorge, co jsi to udělal? Ne, protože jak se teď dostaneme na pódium? Naštvou se na nás. Hlavně teda holky.
Oh. Jo, hlavně holky, ty byly nervózní, protože to trvalo dlouho. Dlouho jsme tam čekali. Tak 15 Co? Minut. Ne, víc. Víc? Víc. No třeba jo, vlastně. Nevím, koncert začínal v 8. V 8.25. Ne, 25 teda ne. Ano. Ne, protože jsme zmizeli, no tak, ale byli točíme jsme... přece film. Musí to být pořádně dramatický. Dobře, trvalo nám to hodinu. Jednu hodinu. Hodně štěstí, zdraví. Diegovi narozeniny. V Mexiku. Byli jsme v Mexiku? Už si nevzpomínám. Právě se rozhodujeme, kde si navečeříme a navíc koukáme, co bychom mu koupili za dárek. Museli jsme do ulic, museli jsme něco koupit, ale v hotelu byla spousta lidí, spousta fanoušků a ochranka řekla, hele, teď radši nikam nechoďte. Ale my musíme ven, chceme koupit dárek. Ale ne, nepustili nás. Tak jsme řekli, fajn, co když se zamaskujeme? A tak jsme se namaskovali a na hlavu jsme si dali něco jako... A vylítli jsme ven do obchodu, abychom koupili něco Diegovi k narozeninám. Cítili jsme se super svobodní. Bylo to strašně vzrušující. A ta. Vylítli jsme z hotelu, uviděli nás fanoušci a běželi za náma. Říkali jsme si nezastavovat. Doběhli jsme do slepý uličky, ztratili jsme se. Co budeme dělat? Fanoušci běželi za náma. Řekli jsme si dobře, tak se jim podepíšeme, vyfotíme se s nima a oni nás nechají na pokoji. Tak jsme začali. Pšt, vyfotíme se s vámi, ale potom dost. Nekřičte. Říct nekřičte je stejný jako říct křičte. Začali křičet a my museli odtamtud zase utíkat. Ale jak odtamtud utíct, když jste všude obklopený lidma?
Bylo to super. Katastrofa. Při všech rozhovorech se nás ptají, a co se děje, když skončí koncert a vyjdete na hotel? Je večírek? Udělali jsme 2 koncerty, cestovali jsme 13 hodin. Jsme dospělí a zodpovědní. Tohle způsobila Violeta. Můj život je teď crazy. Je to dost těžký žít jenom s kuframa. Je těžký mít jen věci, se kterými cestuješ. Občas se můžeš cítit až osamělý, protože ti chybí rodina, chybí ti kamarádi, holka, jestli máš holku. Tohle je, myslím, hodně těžký. Není lehký to vydržet, být na tohle mentálně připravený. Se děje všechno. Jsou dny, kdy se jeden cítí špatně. Je unavený, je šťastný, je smutný. Všechno prožíváme tam na pódiu. Je to neuvěřitelné. A všechno je vidět. Zrovna minule jsem mluvila s režisérkou a ona mi řekla, na pódiu je vidět stav mysli každého z vás. A je to pravda. Jasně, unavíš se. Unavuje tě to, stýská se ti, ale je to sen, co teď prožíváme. Je to neuvěřitelný, něco, co jen tak někdo nezažije. Je to jedinečná zkušenost. Si myslím. Určitě jsou mraky lidí, kteří o tomhle sní. Že dělají to, co právě děláme my. Siempre.
Díky Violetě. Teď žiju svůj životní sen. Violeta není jen o zpěvu, tanci a hraní. Ani pro mě, ani pro žádného z herců. Dnes pro mě Violeta znamená všechno. Je to velký projekt a já jsem opravdu rád, že toho můžu být součástí. Vždycky říkám, že Violeta je pro mě velkou školou. Naučil jsem se hodně, profesionálně i osobně. Z celého projektu Violeta si odnáším velké přátele. Jsou z nich skoro sourozenci. Když jsem byla malá, vždycky jsem věděla, že tohle je to moje, že budu zpívat, že budu tancovat, že budu stát na pódiu. Vždycky jsem to cítila, vážně, věděla jsem to. Je to všechno nezapomenutelná zkušenost. Je to nezapomenutelná zkušenost, na kterou nikdy nezapomeneme. Je to neuvěřitelné. To nejbláznivější na tom je, že pro spoustu lidí po celém světě to bude nezapomenutelné. Budou na mě a na nás všechny vzpomínat po zbytek svého života. A budou také o nás vyprávět svým dětem. Budou jim vyprávět o mně, o Chorchem a o ostatních. Je to šílené, protože to bude nezapomenutelné nejen pro mě, ale i pro další lidi, kterým Violeta zasáhla do života.